No, já bych se chtěl zeptat, prosím vás, jaký máte vztah k historickým technologiím, protože že historické domy, lidové stavby, to byly přírodní materiály, stavilo se bez plastů, bez cementu, ty domy nebyly vůbec energeticky náročný, že ten dřevěný dům měl těžkou pec, která to teplo udržela. Mě by zajímalo, jestli se teda pán zabýval těma historickýma technologiemi jako já nevím, šindele na střechách, vepřovice a tyhle ty věci. Je to teda, že jo, nepoužívají se odpadky, ale topí se dřevem teda. What is your A pole jsou venku, ještě jsem chtěl. What is your relationship towards historical buildings of regular people who've actually didn't have the technologies, but they've always had strong walls and fireplaces and things to accumulate energy and mass storage of energy within the house. Is it something that you learn from? Is it something that you respect? Yes, I have learned a lot from historic methods of living. I've learned things that we use, like massive walls. A lot of harvesting water has been done for centuries. And I have learned also things that didn't work, like burning wood for fuel. Já jsem se toho hodně naučil historicky z toho, jak lidé žili, jak stavěli. Samozřejmě některé věci fungují, jako jsou silné stěny nebo vodní hospodářství. To lidé dělali po několik století, ale taky jsem se naučil nebo poučil z toho, co nefungovalo a co nemělo takový efekt. Například to, že spalujeme dřevo na to, abychom dostali nějaký typ energie. I've also learned a lot from animals and plants. Everything that I'm looking at in history and present is showing me something. Hodně jsem se toho taky naučil od zvířat a od rostlin. Všechno, na co se v historii podíváme, od toho se vlastně můžete učit. And I can even learn, I say this often, I have a black dog that lays in the sun in the wintertime, and he lays in the shade in the summertime. I've learned from that. A hodně jsem se naučil od svého psa. Mám černého psa, který si v zimě lehne na sluníčko a v létě si lehne do stínu. But I think it's an important thing to look at in learning things from anybody. Learning from a dog, learning from native people, learning from people in history, learning good things, learning bad things, but in terms of how we live. Myslím, že je dobré se učit z čehokoliv. Učit se od psa, učit se od domorodců, od toho, co v historii fungovalo nebo co nefungovalo. Učit se to, jak lidé žijí. But I'm also learning from prehistoric creatures that are still existing, and I'm learning how is it that they still exist. Ale také se učím třeba od prehistorických zvířat, která přežila do dnešních dob a snažím se přijít na to, čím to je, že tato zvířata přežila. And it's because they could evolve to a changing planet. A je to hlavně proto, že se byla schopná přeměnit a vyvinout se a adaptovat se měnící se planetě. And humans tend to hang on to tradition and culture and belief systems and dogma, and that's inhibiting their evolution. Problém s lidmi je ten, že lidi se příliš drží svých zažitých představ, svých tomu, čemu věří, svých dogmat a to narušuje jejich systém evoluce. And that's the biggest thing I think for humanity to learn is that method of changing with the environment changing, with the times changing, with the changing of abundancy of fuels. If people can dance with the phenomena of this planet, then they can continue to live. I see tradition and culture as actual stumbling blocks to evolution. V tom vidím to nejdůležitější. Pokud se lidé budou schopni přizpůsobit tomu, jak se mění klima, jak ubývá přírodních zdrojů, tak v podstatě budou schopni využít všechno to, co nám Země poskytuje a přetavit to ke svému úspěchu.
I think that too many times we are reinventing something that has already been invented, and we are doing it in a wrong way. And we are reinventing methods that have already been in use for a long period of time. I agree. Je to otázka, nebo, pardon? Okay, it's a question. What do you say? It's a question. But don't you think? Oh. I agree with the question. Souhlasím s otázkou. Tamhle možná. Basically, it's about we can agree that, let's say, 100 years ago there was some kind of more sustainable living style, let's say, at least in Europe, because people have the less energy-intensive housing. The housing was less energy-intensive, for example. It was more sustainable compared to the nowadays lifestyle. So it seems that somewhere we missed the exit line on the words toward the sustainability, let's say, 40, 50 years ago. And the question is why this happened, because the housing you are showing us was probably possible, it even less developed technology. So why we didn't actually choose as the humankind this way much earlier? Otázka je, pokud se nemýlím, že zhruba třeba před 100 lety jsme lidstvo jako celek vedlo daleko udržitelnější život. Proč je tomu tak? Proč jsme se vlastně odklonili? Já vidím, že ty vaše domy nevyužívají zase tolik převratné technologie na to, aby nemohly být třeba použité před 50, před 100 lety, kde jsme se odklonili na té cestě, kde jsme uhnuli špatně. Je to tak správně? Jo. No. It's basically where have we turned wrong on the way? Because like 100 years ago, people have had much more sustainable housing. Where have we turned wrong on the way to today? We don't. I think. Okay. Well, there are many places it appears to me that we've turned wrong. People used to live in their homes. People don't live in their homes anymore. They live in their car on the way to work. Spousta věcí se změnilo. Vlastně především to, že lidé třeba už ve svých domech a domovech nebydlí. Dneska lidé už bydlí v autě, bydlí v práci a na cestě už ten dům nevyužívají, nebo ten domov svůj nevyužívají tak, jako ho využívali dřív. So it has to do with, see, housing is a totally different thing now. Housing is some place you go to watch TV after work. Celé bydlení dneska a to, jak ho chápeme, funguje úplně jinak, než fungovalo před 100 lety. Dneska domov je to, kam se chodíme koukat na televizi. I would like to make it so you don't have to work, and then you can live in your house. Já bych to chtěl udělat tak, abyste pracovat nemuseli, abyste jenom mohli žít. Or at least you don't have to work as much. So it brings that's why this is more than just architecture. It's a way of living, and that's why I call it sustenance. Because if we can refine sustenance, then a lot of things will change. Proto si myslím, že to není jenom změna od toho, co se týče architektury, je to celá změna životního stylu, změna toho, jak žijete, jak chápete svůj život. A proto mluvím o obživě a o to, co nám planeta poskytuje, protože je to změna, která vám umožní změnit celý život. I think that's a very good question also, because I have no desire to try to find a sustainable way to live the way we're living. Myslím, že je to dobrá otázka i z jiného pohledu, protože pro mě je velmi důležité, že já se nesnažím najít udržitelný způsob pro to, abychom žili tím způsobem, jakým momentálně žijeme. I have a desire to find a better way of living and make that sustainable. Já chci především najít lepší způsob života a z toho udělat způsob života udržitelný. They always say when you die you can't take it with you. Často se říká, že když umíráte, že si něco nemůžete vzít sebou. Well, we can't take this way of life with us to keep on living. My si taky nemůžeme vzít tento způsob života sebou, a žít takhle dál. So we're just trying to find a simpler way of life
that we can provide for ourselves, because the methods of providing for this very decadent way of life are not going to work any longer. Takže se snažíme ten život uspůsobit tak, aby fungoval, aby byl jednodušší, snažíme se ho zjednodušit. Ten náš život je příliš dekadentní na to, abychom mohli žít tímto způsobem dál. And again, the point, I've said Japan a lot of times, but we shouldn't need, this is my opinion, we shouldn't need the amount of power on this planet that a nuclear power plant puts out. A už jsem to tady dneska řekl mockrát, uvedl jsem příklad Japonsko. Myslím si, že bychom především neměli potřebovat takový objem energie, jako nám dává jaderná elektrárna. And I think it's actually been fun to learn the things that we've learned. The one that I see is the hardest is people learning that they don't need everything that they're using right now. Myslím si, že je zábava projít si tímhletím procesem, protože zjistíte, že člověk nepotřebuje tolik věcí, které si skutečně myslí, že potřebuje.